Básníku, já hledám rým. Cítíš, jak mi buší srdce? Vím, mám. Nepřišel bys odpoledne k nám? Přeci nebude ti chyběti tenhle jediný, co bude mít. Tak se svlékni. Paní, vy jste popleta. To je láska. Povídá ten poeta. A mě nevtipku, jak máš na zvyk. Kdyby každý rým měl být soukromým, zmizely by básně ze světa. Štěpánko byl zbáječný. Žádný velký keci a tvrdě na věc. Přijďte s básníky ochutnat poezii života. Od 26. prosince na Nově.